Ahoj. Čau. Takže ahoj přátelé, já vás vítám v Nešou čat s Monikou. Dneska tady mám výjimečného hosta Tomáše Novotného. Ahoj Tome. Ahoj. Děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání. Tady máme hlídače, jak jste viděli, krásného, úžasného. No a já se teda zeptám na první otázečku, protože já vím, že ty jsi toho v životě prošel docela dost. Takové různé etapy, ale k tomu se dostaneme, ale vlastně kdybys to všechno měl shrnout do jednoho slova, tak jaká byla ta tvoje životní cesta? Pestrá. To je krásné slovo. Aha. Pestrá cesta, no, byla to pestrá cesta, jsem za ní vděčnej, protože jsem toho potkal docela dost. A hele, takhle, pro někoho málo, pro někoho moc, pro mě prostě to bylo tak akorát. Mm-hmm. Dovedlo mě to přímo sem tady. Tak akorát? Na tenhle teď ten mostík. Teď a tady, takže to bylo prostě tak akorát, aby jsem se dostal přímo sem do Dobříše, do parku s tebou. Mm-hmm. Na mostě seděl a natáčel ten rozhovor. A já teda navážu na to slovo etapy, protože vlastně vždycky máme nějaké etapy, čím si procházíme v tom životě. Jak bys to shrnul, v jakých etapách vlastně šla ta tvoje životní cesta? V etapách. No to bylo spoustu etap, ale v první řadě, že jo, tak to bylo to dětství, pak nějakým způsobem dospívání, přechod do té dospělosti a pak vlastně pochopení, že jo, těch vztahů mezi tou samostatností a zralostí. Jo. Takže teď si myslím, že na hranici 40. roku věku se to tak nějak pěkně krásně uceluje, uzavírá jedna etapa a přijde další. Přichází samozřejmě plynule další, že jo? Až do toho posledního vydechnutí. Dobře, tak pojďme se podívat vlastně na ty etapy a zkus nám nějak zrekapitulovat, jaké lekce by jsi se naučil v každé té etapě. Takové ty základní, víš co, opravdu jakože. Tak dětství bylo dětství, že jo? V tom dětství je to většinou nasměrovaný tak, že žijeme tak, jak žije to naše okolí, jak žijou naše předkové a nám nic moc jako jiného nezbývá dělat, než to, co dělají oni, protože nemáš moc jako úplně na výběr. A když je ti 6 let a řekneš, já nechci jet na dovolenou do Jugoslávie, že jo, já chci jet do Ameriky, tak jedeš do Jugoslávie. Tak jedeš do Jugoslávie, i když to prostě jasný. To, já jsem mimochodem nebyl ani v té Jugoslávii, takže já jsem ve věku 6 let byl maximálně někde tady u Vltavy a tak. A i tak to prostě bylo, jak to bylo, bylo to fajn. Mm-hmm. Takže to byla etapa toho dětství, kdy v podstatě my jsme nějakým způsobem ovlivňovaný tím bezprostředním okolím, těma našima předkama, jejich zvykem, jejich pohledem na svět, na život. No a pak to prostě, že jo, se začíná člověk jako odpojovat do té samostatnosti, do toho objevování světa a takhle jsem to měl i já, no. Takže já jsem v podstatě potom po skončení školní docházky, střední, tak jsem odjel na studia do Anglie za prací a tak a tam vlastně prošel ten zásadní moment, že jsem vlastně poprvé vyjel z domova, už jsem nepotřeboval, vlastně mi ty zdroje poskytovali ty rodiče, byl jsem schopen si to všechno jako sám, že obstarat, ten člověk objevil to kouzlo. Ne? A z toho dětství, co tě ovlivnilo tak nejvíc, co jsi pak jakoby v té dospělosti začal uvědomovat, že bylo klíčové právě v tom dětství? No tak jako určitě ty vztahy, že jo, vztahy prostě rodinný, to ovlivní nás každýho, že jo, vztahy rodičů mezi sebou, sami k sobě, každý rodič, jaký měl se vztah sám sobě, z toho se potom odvozoval ten vztah mezi nima, že jo, který byl a další a k dalším rodinným členům. Takže to samozřejmě nás jako děti ovlivňuje vždycky nejvíc. Mm-hmm. Takže vlastně to všechno, čím si procházíme, tak nás stejně dovede do toho bodu, kde jsme teď a tady, takový, jací jsme. Přesně. Super. Takže než se pustíme do té další etapy, tak se přesuneme na jiné místo. Jak vlastně ten svět vnímáš teď a tady ve srovnání s tím, jak jsi ho vnímal, když jsi žil ten život v médiích? Nelítal okolo mě tenkrát zabahněnej bohouš v médiích, ale
Uvědomil jsem si, že ten svět byl pro mě mnohem užší a menší. Byť jsem cestoval mnohem častěji, mnohem dál a pravidelněji, zdá se říct, než teď, tak přesto jsem to vnímání toho světa měl mnohem jako zúženější a teď to je pro mě mnohem širší a pestřejší a krásnější a zajímavější. Teď se pohybuju relativně na malém území teďkon. Můžeš zkusit specifikovat? Protože spousta lidí se představí, že život v médiích, víš to, že je to peníze, sláva, to, co vidíme vlastně na těch obrazovkách, že je wow, jo, a ty jezdíš tam a tam a tam a nevidí vlastně tu realitu toho, tak můžeš to zkusit nějak upřesnit. No, je to právě ono, jako jo, to je ta iluze. Média vytvářejí úžasné iluze, ať už to jsou sociální média, nebo ty mass média, televize, rádio a kdesi cosi, tak vytvářejí úžasné iluze. A mnohdy jako jednu velkou lež a klam. A nejenom ty lidi, kteří se na ně koukají, kteří ty média sledují, ale i ty lidi, kteří jsou toho právě ty účastníky, kteří to vlastně vytvářejí. A my jsme se vlastně, já jsem se uvrhával do nějakého permanentního sebeklamu, kdy jsem se furt vlastně chlácholil tím, že mám spoustu peněz, hodně peněz, relativně v poměru s jinýma jakoby lidma třeba. Když jsem nebyl žádný jako boháč samozřejmě, nebo nějaká superhvězda, to prostě v žádném případě, ale s těma lidma, kteří měli ještě jako mnohem víc peněz než já, tak jsem se s nima potkával a vlastně jsem vnímal, že nejsou šťastný, šťastnější, moudřejší, ani vyrovnanější. Takže jsem si vlastně začal uvědomovat, že je něco špatně. Že vlastně z toho hlediska a obecního světového pohledu, kdy vlastně nám vštěpovali, musíš být dobře situovaný, zabezpečený, dobrou práci mít, že jo, tohle. To jsem všechno měl, měl jsem peníze, příjem pravidelný, pěkný byt, pěkný auto, pěkný oblečení, ale tady bylo prázdno prostě, bylo jako, chybělo mi štěstí, chybělo mi nějaká skutečná jako hluboká vztahová propojenost a tam jsem si začal vlastně uvědomovat, že je něco špatně, protože ty věci se mi opakovaly, jo. A vlastně přes ty všechny materiální výhody, které jsem tady vyjmenoval, přes to všechno pozlátko, které mohlo vypadat krásně, rádio, televize, auty, modelky, bylo všechno, tak bylo prázdno a bylo smutno. Jo? A já jsem vlastně říkal, hele, jako jak z tohohle ven, kdy už to přijde a vlastně byly nový a nový milníky, nový a nový pracovní výzvy. A najednou, když už člověk byl prostě na Nově, na Evropě 2, kam dál by měl jít, jo? Česká televize, všechno bylo, Prima byla, Stream byl, všechno vlastně už jako a ty pocity byly pořád, dá se říct, jako stejný nebo mnohdy i horší, jo. Takže já říkám, co se vlastně musí stát, jaký milník já musím dosáhnout, abych začal se cítit skvěle. Jo. Tam jsem si vlastně začal uvědomovat, že to nemůžu najít právě v těchto těch věcech, ve kterých jsem to hledal, že to musím začít hledat někde jinde. No tak jsem začal. A kde jsi to začal hledat? No v sobě. Ty odpovědi nejsou v tom vnějším světě, to je prostě, můžeš být na nejkrásnějším místě na světě, někde, nevím, z tvýho pohledu, který je pro tebe ideální místo, jestli to je Maledivy, Dubaj, nějaký rajský ostrov nebo chorvatská pláž, to je jedno. Ale když budeš mít sama v sobě bordel, tak ti tam nebude dobře. Jak říkali naše prababičky, kdo štěstí doma nemá, ale mě v cizině ho hledá. Tohle to přesně platí. Stejně tak, jako když jede můj kámoš, například bohatý sportovec ve svým superluxusním drahým autě a je zrovna rozhádaný se svojí manželkou nebo přítelkyní, že jo? Je mu úplně jedno, že mají na sobě oblečení za desítky tisíc a jedou v autě za několik milionů. Prostě jsou rozhádaný a ta atmosféra je příšerná. A oba dva by radši byli někde v nějaký Felicii s někým, s kým se smějou a mezi nimi je láska a chemie. Takže to je právě potom to, co se nedá těma penězma vykompenzovat. A spoustu bohatých lidí na tom vlastně dojíždí a zakopává, protože se skovávají za ty hmotné statky a staví si vlastně mezi sebou tu neprostupnou zeď toho svého nevědomí a víc si kupujou a myslí si, že když po desátý pojedou na Maledivy a když si koupí 120. tenisky Gucci, Calvin Klein a všem to ukážou na Instagramu, takže konečně teda jako při tom 3000. 300. 1000. lajku, jako už se ty nebesa otevřou a všechno bude zalitý tím sluncem, no. Tak to bohužel prostě nefunguje, no. Na to jsem já přišel a začal jsem se vlastně podle toho zařizovat.
A teď pozor, jo, teď já vůbec jako neříkám, že materiální věci a krásný, drahý věci, že to je jako nějaký špatný nebo zlý, to v žádném případě. To je skvělý, že chudoba není ctnost, to vám řekne každej moudrý člověk. Že, být chudej a ošuntělej a mít prostě starý, rozbitý auto, to prostě není jako důkaz žádného duchovna, to v žádném případě. Ale záleží, jak tomu bohatství fyzickému ten člověk dospěl. Jestli přes tu nucenou snahu, přes ten tlak na sebe, anebo přes nějaký jako volný plynutí tvořením v radosti, a když něco vlastně děláš s tou radostí a s láskou, tak potom vlastně ta energie se ti vrací v podobě, že jo, těch peněz. Tam příklad prostě, když chceš být od malička, tě baví šít na panenky. A rodiče tě v tom podpořejí, v tom záměru, v tom, co ty cítí, že tě prostě baví. A jdeš a vystuduješ oděvní průmyslovku, pak nějakou vejšku, že jo, návrhářskou, já nevím, co to studuje. A pak se přesně staneš modní návrhářkou a můžeš vydělávat miliony, 100 miliony prostě klidně, jo. A budeš pořád dělat vlastně to, co si od malička dělala, když ti bylo 10 a začala jsi si někde spíchávat na panenky. Ale ve většině případů se právě děje to, že ty začneš šít na panenky, ale třeba rodiče jsou právníci a mají advokátní kancelář a viděj se v tom, že ty to jednou všecko převezmeš. Takže tě nutěj do toho, aby ty si odložila tu jehlu a to šitíčko, aby si byla ta právnička. A ty to možná vystuduješ pod tím tlakem, v tom očekávání, ale nikdy to nebude prostě ta tvoje srdeční záležitost. Takže možná budeš mít i nějaký peníze, ale ve finále prostě to bude takový to... A stejně si po večerech budeš někde šít jako nějaký, už ne třeba oblečky, ale třeba si občas píchneš na sebe nějaký tričko. A to bude to ta tvoje srdcovka, kterou vlastně děláš, i když ty si budeš utíkat k tomu šitíčku z práce. Práce tě bude vyčerpávat a šitíčkem budeš tu energii vlastně kompenzovat, že si pro sebe doma budeš takhle hrát. Byť budeš bohatá právnička. Jo, že chápeš ten princip. Tak jaká je podle tebe cesta ke štěstí? Tak je štěstí, no, prostě znovu objevit sám sebe a svůj skutečný účel a to, co jsme opravdu chtěli my, to, co opravdu jsme my, a ne to, co jsme začali dělat ze sebe, nebo někdo začal dělat z nás, že jsme prostě chtěli být ty popeláři nebo ty švadleny, ale ta společnost nás tlačila do těch kanceláří, do těch těm diplomům, protože přece nebudeš nějaká blbá švadlena, když my jsme všichni advokáti, že jo. Jo, takže vlastně znovu objevit ten svůj účel, znovu objevit vlastně to, co nás těšilo a to, co jsme dělali, i když nám nebyla za to přislíbená žádná odměna. Aby se vlastně ta naše práce, ten náš život stal tím naším koníčkem, protože spousta lidí, tak jako já, z práce stala ke koníčkům. Protože si myslej třeba, že si nemůžou dovolit živit se tím koníčkem, jo. Ale což je třeba dneska skvělý, že lidi si uvědomují, že vlastně jo, spoustu právě těch vysokoškolských vzdělaných lidí si odevírá, já nevím, pekárny a dělají řemesla různý a nedávno jsem četl skvělej rozhovor o klukovi, který se vyučil tuším, já nevím, fyzikem, jaderným fyzikem, dokonce a dneska staví kamna, jo, a prodává, staví kamna, že jo, prostě který stojí 300 000 korun, on jich udělá, nevím, třeba 20 tery ročně. Co myslíš, že v dnešní době brání lidem? Lidi. Lidi brání lidem. Sami sobě jsme si největší překážkou, že jo. Protože zase jako v momentě, kdy jako překonáme sami sebe a ty právě ty vnitřní přesvědčení a ty nastavení, no tak se můžeme vydat po cestě, po jaký chceme. A pokud jako někdo touží potom jet se podívat třeba, dám příklad, do Afriky nebo do Ameriky, kamkoliv, jo, ale máš takový to nastavení, no na to já nikdy nevydělám, tam já se nikdy nepodívám, to nemůžu, to je hrozný, to nejde, no tak jak to asi dopadne, že jo. Ale pak uvěří tomu a nebude to tak. Uvěří tomu a stane se to prostě to, čemu věříš, že jo, to, čemu věříme, to se prostě děje. Takže je to na programování. No přesně tak, protože jako jestliže si někdo říká, na to já nikdy nemám se podívat do Ameriky, neumím anglicky, nemám peníze, jo, no tak prostě tomu uvěří. A když si někdo řekne, já se prostě do té Ameriky podívám, i když na to teď nemám prachy, i když neumím anglicky, no tak přesně, no tak se začnu učit anglicky a šetřím prachy, že jo. Přestanu chodit do hospody a šetřím si peníze, že jo. Ještě otázka, když se moc nevracíme k té minulosti, ale co pro tebe bylo v té době důležité? V jaký době?
když jsi byl v tom pohlcen, no? Když jsi ještě neviděl jakoby na tu druhou stranu světlo, co v té době pro tebe bylo důležité? Bylo pro mě důležité hlavně to, jak mě vnímá to okolí. Protože celý život mě někdo hodnotil, že jo, v podstatě neustále nás někdo hodnotí už od těch předků, od těch rodičů, že jo, potom posléze učitelé a ty se snažíš zapadnout do nějakého modelu, do nějakého vzorce, kde jako teda to bude všechno v pořádku a správně. Takže já jsem samozřejmě víc žil pro to okolí a dělal jsem různý pózy, tak jako spousta lidí, o kterých jsem tady mluvil, že jo, v rámci toho svého toho zaměstnání, že nebo povolání, nebo co to vlastně bylo. Je to tak, co pošleš ven, to přijde. No. Když pošleš lásku, přijde láska. Přesně tak. Pošleš z negativního, přijde negativní. Přesně, to je vždycky jak házet tenisák proti zdi a divit se, že nás praštil do obličeje. No. Někdo tomu říká karma, někdo tomu říká fyzika, já to prostě říkám, to je fyzika. Akce a reakce, jako to není nic jiného. Celý vesmír na tomhle tom funguje. Jakýkoliv akci odpovídá prostě přímo úměrná reakce opačného směru. A jak říkáš, když budeme prostě házet svinstvo do světa, tak nám svět bude házet svinstvo zpátky. Když budeme rozdávat radost a pohodu a lásku, tak nám bude svět to samý jako vracet. Já myslím, že k tomu nemusíme nic moc dodávat, protože všechno, co tady bylo zmíněno, tak, jak to chápete, a každý z vás to chápe úplně jinak, takže si to přeberte po svém a pokud vám tato slova něco dali, tak jsme splnili účel tohoto rozhovoru a pokud ne, tak hodně štěstí, každý si žije, jak umí a je to taky v pořádku, že? Přesně, no, jako já říkám, já v žádném případě jako nepotřebuju nebo neočekávám, že mě všichni budou chápat a všichni se mnou budou souhlasit, každý jsme na nějaký úrovni vývoje a tak jako já jsem před 10 lety nesouhlasil s určitýma lidma, kteří třeba říkali mnoho moudrého v té době. Takže prostě říkám, jako ať si každý právě vezme to, co potřebuje, to, co mu patří a nemá žádný modly pro Boha. Jako, tady je největší modla. Tak, hele, Tomáši, děkuju moc a já se tě zeptám taková nějaká poslední myšlenka, kterou bys měl? No, prostě poslední myšlenka, já si myslím, že jako doufám, že nebude poslední, že pak ještě mi dovolíš přemýšlet. Pro dnešek. Jako poselství národu, jo. Hele, to tak já nevím, no prostě mějte se rádi sami sebe, že když budete mít rádi sami sebe, no tak potom nedovolíte, aby k vám přišel někdo, kdo vás nebude mít rád, že jo, protože to je jako ten základ a takhle, když to budeme šířit, tak to bude fajn. Říkám, když se každý postará sám o sebe, bude postaráno o všechny. To je pravda. Krásná pravda. Já myslím, že se to děkuju moc krát. Taky děkuju. Moc děkuju všem, co koukali. Určitě dejte palečky nahoru, komentáře, rádi zapojíme, věřím. Když máme co sdílet, tak budeme sdílet. Děkuju moc za sledování a mějte se krásně. Díky Tomáši. Taky děkuju. Ahoj.